Promiňte, kněžko, ale Ašenval si tu prohlížíte už celé hodiny. Cítím z lesa něco temně neklidného, Šadrysi, a vypadá to, jako by se to blížilo naším směrem. Zelenokošci, kteří zabili Scénária? Možná. Možná nejenom ti. Opřete se do toho. Jaina a velitel orků čekají, že tahle základna bude stát, co nevidět. Ha, my tady stejně nemáme co dělat. A už vůbec ne pomáhat orkům. Jsme tady proto, abychom pochytali zbývající démony, člověče. Až štěstí, že máme stejné zájmy. Pořádku, hoši. Nezapomeňte, co tu máte dělat. Dejte se do práce. Takže orkové s lidmi si myslí, že mohou nerušeně pobíhat po naší zemi? Budou litovat každého kroku, který v Ašenvale udělali. Vybudujeme základnu a vypořádáme se s těmi cizáky, jak si zaslouží. Chybí zlato. Strom života je srdcem naší elfí vesnice. S jeho pomocí zapleť zlatý důl. Až bude zapletený, vyšly bludičky, ať získávají zlato. Zařídím se podle tebe. Ašretor Aman. Bludičky jsou přátelští duchové, kteří pro naše vesnice těží zlato a dřevo. Dokáží také vytvářet stavby, díky kterým můžeme vycvičit další bojovníky. Někdo ohrožuje divočinu? Vaše budova je dokončena. Měsíční studny jsou zdrojem naší výživy a síly. Když postavíš další měsíční studny, můžeš nasetit více vojáků. Naznač mi cestu. Je málo dřeva. Vaše budova je dokončena. Bohyně volá. Budeš-li potřebovat další vojáky, vypěstuj stromovce války. Vaše budova je dokončena.
Jsem tu a připravena. Někdo ohrožuje divočinu? Bohyně volá. Za Elune! Budiš. Připravujeme se na odchod z tohoto místa, kněžko. Strašlivé zlo zamořuje zdejší území a já nedovolím, aby mu podlehli i mí lidé. Nemůžeme však bohužel odejít, dokud se nevrátí zbytek našeho kmene. Neměj strach, stařešino. Najdu vaše chybějící přátele a přivedu je zpátky. Děkuji ti, kněžko. Až se vrátíš, odměna tě nemine. Naznač mi cestu. Bohyně jsem tu volá. A připravena. Naslouchám Elunině hlasu. I hned. Za Elune! I hned. Kudy se dát? Bohyně volá. Za Elune! I hned. Jak bohyně žádá. I hned. Budiš. I hned. Enduli Reta. Ve jménu Senária. Jsi na tahu. Naslouchám Elunině hlasu. Ano, Dora. Připravena. Naznač mi cestu. A připravena. Kudy se dát? Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Někdo ohrožuje divočinu? Bohyně volá. Jak bohyně žádá. Budiš. Naznač mi cestu. To bude vaše spoušť. Budova je dokončena. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Jsi na tahu. Netřeba dalších slov. Někdo ohrožuje divočinu? Ve jménu Senária. Zařídím se podle tebe. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Naznač mi cestu. Naslouchám Elunině hlasu. Ano, Dora. Kudy se dát? Jsem tu a připravena. Vaše budova je dokončena. Někdo ohrožuje divočinu? Jsem tu a připravena. I hned. Budiš. Za Elune! Budiš. Za Elune! Do zbraně! Vaše budova je dokončena. Naslouchám Elunině hlasu. Ve jménu Senária. Budiš. I hned. Jak bohyně žádá.
Zařídím se podle tebe. Jsem tu a připravena. Staníš se. Ašretor Aman. Boděš. I hned. Jak bohyně žádá. Vaše budova je dokončena. Boděš. Za Elune. Jsem tu a připravena. Tam není možno stavět. Kudy se dát? Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. Jsem tu a připravena. Někdo ohrožuje divočinu? Jsem tu a připravena. Boděš. Bohyně volá. Jak bohyně žádá. I hned. Zařídím se podle tebe. Vaše budova je dokončena. Jsi na taho. V pořádku. Pál. Někdo ohrožuje divočinu? Za Elune! Jak bohyně žádá. I hned. Vaše budova je dokončena. Kudy se dát? Jsem tu a připravena. Bohyně volá. Jak bohyně žádá. Boděš. Jsem tu a připravena. Zařídím se podle tebe. Jsem tu a připravena. Tam není možno stavět. Tam není možno stavět. Tam není možno stavět. Jsem tu a připravena. Jsi na tahu. Kudy se dát? Staníš se. Někdo ohrožuje divočinu? I hned. Jak bohyně žádá. Anudora. A připravena. Ašretor Aman. Za Elune. Za Kalimdor. I hned. Zařídím se podle tebe. Naslouchám Eluníně hlasu. Ašretor Aman. Vaše budova je dokončena. Jsi na tahu. Jsem tu a připravena. Bohyně volá. Zařídím se podle tebe. V pořádku. Kudy se dát? Vaše Jsem budova je dokončena. A připravena. Zařídím se podle tu a přibravím. Pošlu tam šíp. Naslouchám Elunině hlasu. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Boděš.
Naznač mi cestu. Jsem tu a přeším to zásah. Jsem tu a připraven. Ašretor Aman, jak bohyně žádá. Jsem tu a připraven. Endulireta. A připravena. Zařídím se podle tebe. Jsem tu a připravena. Synata, staníš se. Netřeba dalších slov. A připravena. Někdo ohrožuje divočinu? Za Elune. Anudora. A připravena. Za Kalimdor. Endulireta. Zařídím se podle tebe. Naznač mi cestu. Jsem tu a připravena. Jsem tu a připravena. Naslouchám Elunině hlasu. Anudora. Ihned. Vaše budova je dokončena. Endulireta. Bodiš. Jsem tu ihned. A připravena. Za Elune. Jsem tu a připravena. Tam není možno stavět. Kudy se dát? Nic nesšího. Ašretor Aman. A připravena. Ihned. Jsem tu a připravena. Jak bohyně žádá. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Jsem tu ihned. A připravena. Bodiš. Jsi na tahu. Staníš se. Nic nesšího. Jsem tu v pořádku. A připravena. Kudy se dát? Vaše budova je dokončena. Jsem tu a připravena. Jsi na tahu. Někdo ohrožuje divočinu? Jak bohyně žádá. Ihned. Ve jménu Senária. Endulireta. Za Elune. Ihned. Bodiš. Za Elune. Bodiš. Ihned. Jak bohyně žádá. Bandu Toribas, smrtelníci. Budete pikat za znesvěcení této země. Jak bohyně žádá. Bodiš. Za Elune. Bodiš. Jak bohyně žádá. Bodiš. Ihned. Jsem tu a připravena. Naznač mi cestu. Zařídím se podle tebe. Pál. Jsem tu a připravena. Jsem tu a připravena.
Jsi na tahu. Tisíceré díky, kněžko. Teď můžeme zahájit evakuaci vesnice. Přijmi prosím na oplátku pomoc našeho bojovníka. Na ochranu tvého života nasadí svůj. To je štědrá nabídka. Ať Eluna září na vaši bezpečnou pouť. Naslouchám Elunině hlasu. Bohyně volá. Za Elune! Jak bohyně žádá. Zařídím se podle tebe. Jsi na tahu. Staniš se. V pořádku. V našem zlatém dole docházejí zásoby. Naznač mi cestu. Zařídím se podle tebe. V pořádku. Jsi na tahu. Naznač mi cestu. Kudy se dát? To bude spoušť. Naslouchám Elunině hlasu. Zařídím se podle tebe. Netřeba další slov. Naznač mi cestu. Pořád. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Zařídím se podle toho. Staníš se. Bohyně volá. To jsou nemrtví! Rýte se! Potřebuje pomoc. Museli nás sledovat už Lordero. Smrt nás kusí jako zralé opilé. Rychle, sestry, zpátky ke stromům. Proti takové ohromné přesile nemáme šanci.